Takže zdar, takže jeho fanogu, dneska jsme započali v žně v roce 2021, konkrétně na soukromý farmě Novák, kde jsme začali ze sklizní ječmena ozimého i s kombajnem Las Lexio 550 s lištou 7,5 metru záběrem. Si už mohli všimnout, je ohromný množství slámy. Už jsem to referoval s jiným kamarádem, který je jaký kombajner. A bavili jsme se o to a říkal, že i letos i co sekl on o zimný ječmen, tak je to hrozný hmoty letos, ale jak můžete vidět, tak je to opravdu velký řady slámy. Tamhle následně už to štajer, obsluha štajerů s lisem Class Variant 380 s variabilní komorou, tak už to bouchá do balíků. Co jsme měřili vlhkost slámy, tak je to kolem 8%, což je bomba, což je myslím úplně super. Uvidíme, jak u té čerstvé slámy, tamhle jsme to měřili, tam mělo těch 8,5 a myslím, že to je dobrý. Bohužel nás tady zastihli trošku deště a přívalové deště, takže bohužel porost ječmena ozimého je poněkud lehlý, ale jak můžete vidět, tak obsluha kombajnu si s ním úplně peckově poradí, občas teda si musí přizastavit, bohužel to jinak občas nejde, bohužel občas udělá kole hromádku, což prostě se občas stane, s tím se nejde dělat a obsluha listu si s tím nějak poradí, ale jak můžete vidět, tak obsluha kombajnu krásně vyseče. Jsou někde místa, kde to fakt třeba už víc jako nejde, že by na jedné straně hrnul a na druhé straně by to prostě asi mě ve vzduchu, nebo by sotva bral ten vršek. Stejně si myslím, že to je krásně vysečený, takže úplně obsluha dělá výbornou práci. Určitě vás bude zajímat i výnos, co jsem se bavil tady s obsluhou kombajnu, tak když to zasekli první den, předtím než byly velké deště, tak počítali, že průměr, že to dává těch 10 na 100, 90, 100 metráků na hektar, což je úplně krásný výnos. Jsem zvědavý, jak to bude. To probíhá v další sklizni, jelikož soukromá farma se zabývá i sklizněm trávy na semínko, sklizeň maků, takže jsem zvědavý, jak to bude probíhat dál. Já jsem měl dneska možnost mít tady na výpomoci, dneska jsem tady na výpomoci, takže dneska obsluhuju traktor značky Fendt 930 TMS a za sebou mám dvouosý návěs od značky ZDT Agrimega 210 a takže tady tam už jsme moje udělali, jeli jsme teda až díl, jeli jsme někde kolem 5. hodiny a ještě na 8 a už jsem udělal třetí fůru. Jezdíme dva ježdi, ještě jezdí otec, má tu samou soupravu, úplně tu samou soupravu. A takže jezdíme s dvouma fendama a s dvouosýma návěsama od značky ZDT. Takže více se určitě povíme si více v kabině a tak. Chci vám poděkovat všem za podporu, jakou mi dáváte. Tím hlavně, že kupujete merch. Dneska je 16. července a ke dnešnímu dni se prodalo 128 tričet s logem Zetor nejlepší, což je úplně bomba, já vám za to děkuju, jste úplně úžasný. Takže úplně bomba a mě nezbývá, než vás pozvat do traktoru a dáme si nějakou jízdu a tak, takže let's go! Takže já vás vítám v kabině traktoru Fendt 930 TMS Vario. Je to docela prostorná kabina, sice tady bohužel není si, aby si kam půl jedet sednul, můžete teda sem. A
My už teda jen ke kombajnu. Tak. To mají klasický šup, šup, šup. A nebo se dá nastavit i lze automat. Takže tady se soupřevodovku můžete vyhrát, kdo si chce takhle s tím takhle čachrovat, tak může. Poté tam dá ještě dát i automat. A tak, takže... Já jsem dostal možnost si zajezdit tady u traktoru, teda spíš traktorem. Na soukromý fany, kde už jsme vlastně natáčeli v loni video ze odvozu travního semínka a bylo to traktor značky Fan, taky 716 s autovlekem. Takže už určitě tady ty soupravy znáte. Dále jste tyhle stroje mohli vidět z farlogu Siláže na farmě Nová Ksenáže, potom sklizeň taky ozimního ječmene v loni, to jsem ještě s Holandem, s TMS-em se 110 a 9 tunou plechovou. A tak, už je kolem těch čtvrt na půl osmí, uvidíme, jak to bude s rosou, protože předešlej den tady co pršelo, takže uvidíme, jak to půjde. A za chvilku bych vám tady už nějak popsal nějak trošku ten stroj, když tady máte topení, tady si uvoláte topení, je to zvlášť, než jste třeba u jiných traktorů zvyklí, jak to je tady zvlášť, topení je tady, ovládání klimatizace máte tady. Je dobrý, že na to, že to je traktor starší výroby, tak jako tady máte takhle krásně plynulej a můžete to nastavit přesně podle vaší potřeby, což na tu dobu bylo fakt jako super. Takže to jako paráda. Tak. Můžeme frčet. Máme první násypku máme. Já se tady otočím akorát tamhle. Tady máme terminál, ze kterého si vlastně můžeme ovládat veškeré funkce traktoru, jako například zvedání ramen, rychlost zvedání ramen, spouštění ramen, to je časovač třeba, jakože když se otáčíte na souvratí, od té doby, co zmáčíte tlačítko za jedlo, se to dá na požadovanou hloubku, kterou vy potřebujete, tak trošku si podřadíme. Jo. Samozřejmě natáčecí nápravu si na poli můžeme nechat samozřejmě odemčenou. Potom, kdyby se třeba byl na nějakém svahu, nebo mohl by klidně vlhčejc, nebo prostě už byste měl plnější, je lepší tu nápravu zamknout. Vyvarujete se před takovým nějakým zbytečnostím, nějakým zbytečným kolizím na tom ručku. Tady blinker, stěrač, dálkový, samozřejmě klasika. Tady si zapínáte parkovačky, hlavní potkávací světla. Tady máte výstražný, tady si máte, tady to máte. To radši mačka nebudu, ale to bude skrz něco pošet. Tady máte ovládací panel ohledně počítače, takže si tam můžete nastavit různé věci skrz čas, můžete vymazat nějakou chybu, když mi skočí nějaká chyba. Myslím, že se přesto dají i výměna nějak jakože vymazat, jakože už jste ji udělali. Tady dále joystick, se kterým si hrajete, takže hřadění, tady máte dva hydraulické okruhy. Těma to tlačítkama je dáváte do průvodcí polohy. Tady máte dále joystick na další dva hydraulické okruhy. Teď tam mám zadní čelo a odstavenou nohu. Tady si můžete vlastně ladit ramena, přední ramena, zadní ramena. Takže tady máte zvedání, tady máte už nějaký nastavený bod A. Tady máte zvedání nahoru okamžitý, tady máte rychlý puštění dolů. Automatický odemykání vývodového řídele. Zapínání zadního vývodového řídele a tady je to samý. Přední vývodový řídel, automatický pnutí vývodového řídele. Tady lze si ještě můžete vlastně zvedat ramena. Předek, zapínání předku, automatické zapínání předku, uzávěrka, automatická uzávěrka,
tady máte odpružení nápravy, tady máte nějaké nastavení ohledně převodovky, třeba si myslím, že to převodovky a tak dále a tak dále. Tady máte pak otáčky, můžete si různě, můžete pak překlikávat třeba, takže to si pak můžete nastavit dle pracovního nástroje za sebou. Tady máte pak taky můžete, jo, takže tady si pak nastavíte taky otáčky, jo. Takže všechno je o nastavení, tady máte terminál na sběrací vůz Pettinger. A tady si můžete takhle dále listovat v tom menu, v tom nastavení jednotlivých věcí. Takže tady si můžete například rychlost zvedávání do ramen, takhle kolečkem. Tady máte zase další hodnoty zvedání nahoru. Můžete se to tady zamknout, když dáme escape. Tady máte druhou funkci, co jsme vlastně měli vůbec. Jo, tady se to zamykáte, odmykáte a my to nepotřebujeme, zamkneme. Trojku, ovládání hydraulických okruhů máte tady. Buď si je můžete hodit, když si zamknete, nebo si tam prostě průtok, tam nastavíte sám tlak. Tlak, jaký tam má jít, průtok v hadicích. Jedem. Tak. A se můžeme prolézt takhle. Bohužel úplně vám k tomu nic neřeknu, úplně jakože všechno. Tady si můžete nastavovat, když se dáte potom, když byste jeli a dáte joystickem doprava, tak si aktivujete tento takzvaně mod a držíte jenom plyn a ono se to samořadí. Tady si můžete nastavit automatiku převodovky, takže nějakou agresivitu, řazení. Tady máte dvojku, třeba když budete, dám příklad, když budete třeba nahrnovat nebo kejdovat, stříkat nebo cokoliv rozhazovat, tak si nastavíte další hodnotu a je to jednodušší, nemusíte držet nohou nebo ručním plynem a tak dále a tak dále. Jsou tady pak takové různé hodnoty, takže takhle. Já si ovládám třeba pracovní světla, ostříkovač skla, maják, dálkový. To je pracovní, tak kecám na rádio, prostě tady máte zásuvky a tak dále. Nic složitýho si myslím, ale je to nádherný traktor, hlavně ten zvůček, jo. To je jako fakt jako hezký, super, to se mi jako moc líbí. Tak jedem, frčíme to tam. Si stejně myslím, že zajde slunce a už to nepůjde, jakož ječmeny na tohle háklivej, kor v těhle, teď jak je ta, ty vlhký dny, nebo dal bych si jaký to vlhké období, prostě teď jsou, teď je druhý rok vlastně poslední, kde jsou takovýhle, dá se říct, mokrý žně, takže o to horší je to, že jak zajde sluníčko, tak to prostě přestane jít, no, začne se to motat na přihaněči, na šneku a ve finále se to stane, takže se to může zabubnovat, jo. Takže, a pak si to, už to prostě zarvete, no. A pak to jako opravdu to pak, nechce to pak čistit. No, jedu těch 4,5. Podle toho, jak on teď tady má třeba pěkný porost, krásně stojatý, takže může se dost věnovat tomu vysejpání, takže je menší pravděpodobnost, že by zastavil, že by se mu tam nějak spalo. Takže super. To možná je právě, i kdyby, protože máme tenhle kousek, a pak mám ještě pod tím káskem, pod tou souvratí. Tam je tak nějak na 2-3 přejetí kombajnu. Tak to snad nějak zboucháme. A tak, ty a ty něco natáčí. Jinak vás mám pozdravit do vlogu od Koubiče. Koubič ahoj. Že vás prý zdraví do vlogu. Takže hashtag
zdravíme Koubiče, do komentářů všichni povinně. A viděl bych to brzo na nějakou soutěž za to, jak úplně jste rozbombardovali webfarvan.cz vaším zájmem o můj merch. Takže bych určitě... Určitě bychom udělali nějakou soutěž. Ještě teda nevím o co. Jestli má nějaký trička, nebo jestli byste chtěli třeba o polštáře. Ne, vy to si peš. Takže tak. Tak můžem, vezmem to tam, ale jedem. Tak, já stejně najedu. Tak, dáme si nápadu do ploučky, já si ji občas při druhý fůře prostě zamykám. Asi síla zvyku. Teď jsem si odemkl. Ono třeba tady. To je krásný zvouček. Třeba na tom poli se ta náprava ještě zamčí, jak se sklouzne, jo, po té hlíně nebo po tom strniští, tak tam ta náprava třeba tak netrpí. Ale když pak ji máte zamčenou na asfaltu a lámete to, což když souvete, jak to neuvolníte, tam ji musíte zamknout, jo. Ale když třeba někde jedete, prudce zatáčíte pomalu, tak je lepší prostě nápravu odemknout. Třeba když já teď jedu, tak si ji zamknu a pak už tam jsou taky zatáčky v jiné vesnici, tak tam si ji odemknu, jsou taky celosti zatáčky, tak tam si ji odemknu, ať ta náprava zbytečně netrpí. Od teď už to tam už čeká. Jo, takže my se také tady jezdíme občas, když potřebuje soukromí nějakou výpomoc, tak mu jdem jezdit, buď táta, nebo já, nebo jdem tak, nebo třeba jako dneska společně. Jo, já si zajezdím, natočím pro vás vlog, takže dělám radost jak sobě, tak doufám, že i tím dělám radost vám. A já jsem rád, že mám možnost si zajezdit s takovouhle pěknou technikou. Jo. Ještě s tím musím trošku se s tím musím zkamarádit, s tím Váriem. Jo, v tom sedmerku ten autopower to bylo jinačí, ale tohle je taky jako fakt jako super. Ale jeden traktor, myslím, jak je mohutný, prostě tu kapotu má prostě velkou, jo. Což je prostě nádherný. Hrozně se mi to líbí. I ta kabina jako je docela prostorná, zase jako čekal jsem, že to jako je to dobrý. Fakt jako super. Jo, teď si tady dám pusko, zamknu si nápravu, jo, tady mi zmizí plovoucí, jakože značka plovoučky, takže to je zamčený, což potřebujeme. Tak, předek máme vyplej, to je v pohodě, takže tak, no. Uvidím, jak vám udělám ten vlog dlouhej, uvidíme, dám vám pak natočím nepojeden kousek a pak natočím vyklápění. Až zvětšině neprodlužujeme ten vlog skrz tu jízdu. Na farmě Novák se dost aplikuje kejda, kravská kejda. Nebo takhle, jo. Prostě mají rošty na kravíně, takže všechno jde do jímky a následně to aplikujou. Tak hodím do pravýho a už to automaticky se to řadí na tu rychlost, která je nastavená, a to je myslím 53 km hodině. Hnůj mají taky, ale nemají v takové míře. Ty kejdy mají teda podstatně víc. A musím jako říct, že na těch polích je to dost znát, když na kejdu, nebo když prostě to navali na pole pod kukuřici, pod cokoliv jiného, jakož oni to dost dávají, tak je to prostě i na tom porostu prostě vidět, že prostě je vidět, že tam má tu výživu, že dostává ta půda to, co potřebuje. Takže to je super.
tam máme, jo. Vozíme jednu plnou násypku a druhou, když mu začne klikat těch 75-70%. Jsme tady dva, takže nemá cenu to rvát plný. Zároveň si ty návěsy tak nepřetěžujou, nebo není potřeba je přetěžovat. Že šetříme i návěsy samozřejmě. Furt nevím, jak se... A to je to, že když to nedáte plyn na podlahu, tak to hezky řadí, ale kdybych dal plyn na podlahu, tak to nebude řadit. Určitě někdo bude v komentáři, kdo s tímhle třeba měl zkušenost tady těma TMSama, tak mi napište do komentářů, na jaký princip to funguje tohle řazení, jo. Protože když mám plný otáčky, když dám nohu na plyn, plnou, tak to neřadí. A řadí to pouze v nejvnitří otáčky, když jsem 16-17. Jo, takže určitě si nechám poradit, co třeba dělám špatně, nebo jak to správně to, jak správně ovládat tento stroj. Tak, chodíme si tam. Stáváme jenom rychlost a frčíme. A ozvu se, až budeme v hale, takže čas! Tak, jsme na místě, skenuli jsme si to a jdeme se podívat, já už taky z toho blbnu šel. A jdeme to vysypat a dáme si bambukátor na hlavu. Tak, brzdíme. A víš jo, musíme si nadjet. Až ty vrata nejsou úplně velký. Takže si musíme dost nadjet. Tak. Tak zamknu si nápravu. A šup šup šup. A nevyklápíme teda. Nevyklápíme dozadu, jak je většinou těchto návěsů zvykem, ale jelikož se nezacouvám do téhle haly, tak to musíme vyklápit na bok. Jo, ZDT má možnost vyklápit na dvě strany dozadu, tak na bok. Není tady teda dělaný a ještě hydraulicky, tady čistý mechanicky tahle páka, takže je to na dvě takzvané sekce, první půlka a druhá půlka. Já většinou si otevírám prvé zadek. Tak, fuj. A tady je páka na druhou polovinu vrat. A tak to odjistíme, tak. Šup. A může vyklápět. Tak. Korbu zvednu jeden červený hydraulický okruhem, takže zmáčknu plusko. Když vyklápíte takhle na bok, respektive u Megy, tak to nesmíte přehnat, jelikož tam není na ten bok jištění. Tak to musíte tak trošku, aby se to nepřevrátilo, ta korba. Takže kousek popojedem. Jenom kousek. Ještě kousek. Tak. A tímto tlačítkem hodíme to do plovoucí polohy a korba nám bude hezky dolů. Tak. Počkáme, až si korba sedne. A vyjedeme z haly ven. Ještě chvilku, nebudeme ještě chvilku odemykat nápravu, takže jsme rejdovali brzo, tak by nám prdel mohla nadběhnout a mohli bychom se urvat třeba zadní čelo nebo nějaký. A teď už si vody, teď dáme do ploučky už nápravu. Mohli bychom si třeba píst urvat nebo nějaký koleno k tomu, jo, zbytečně co zase poškodit, což nechceme. Tak, vypneme pracovní světla a já to dojdu přihrnout, takže za chvilku se zase
vidíme na chvilku. Tak jo, máme shrnuto. A jestli nemusí dovřít, takže trošku, nebo s tím můžete takhle bouchnout hezky a zajistí se to hezky. A s těma vratama úplně to samý. Můžete klidně bouchnout, nemusíte, ono to dolejhá dobře a vezmete páku a takhle. A to zajištěný a nevypadne to. Jedeme na pole a rozloučím se s vámi na polu. Tak jo, tak já doufám, že se ti tenhle fádok líbil. Pokud jo, tak určitě tam zanech odběr, like, sdílej, komentuj, pokud tě něco zajímá. A já se budu těšit u nějakého dalšího fádoku. Uvidím je z jakou mašinu, protože teď letošní rok jsou vlogy, které jsou různorodý. A chci to jít tak do budoucna, chci tam vymyslet ještě nějaké další věci. Takže si myslím, že se máte na to těšit. A díky za to, že to sledujete. Pokud chceš, tak určitě nakupuj merch na www.farfam.cz v kategorii Instagram, YouTube. A díky moc, vymyslím pro vás nové věci, nový content. Pokusím se to vylepšit všechno. Ještě lepší, než to je. A já se na vás budu těšit nějakého dalšího fanlogu. Mějte se hezky a u dalšího fanlogu se mějte a dár!